Já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu a dneska jsem tady opět sama. A mám tady Bee Simulator, je to v podstatě, nechytejte mě za slovo, ale jako Bee Swarm Simulator, teďka jsem si to tady zkoušela. Upřímně, ta písnička mi už leze na mozek. Fakt leze hodně. Co jsem si tady zkoušela? Sbíráme tady med, plástvy, skytek. V podstatě z různých kytek, trochu to vypadá spíš jak jabko než růže, ale v podstatě. Teda nevím, kdo v tom vidí, jo. Ale v čem, proč se to, jo, teďka jsem málem spadla. Proč si myslím, že to je dost podobný ohledně toho, že vlastně my jsme včela, sbíráme samozřejmě med, není to jako, že v Beesformu, že jsme tam člověk a máme svoje včely, ale ohledně toho, že tady máte i questy a dává vám je medvěd. Vzala jsem si všechny tři, jeden jsem už udělala. Chvilku jsem hrála právě. Jinak, můžeme si vlastně, jak sbíráme ten med, plástvy, tak samozřejmě si můžeme vylepšovat. Můžete si všimnout, že svůj pomyslný baťok na svých nožičkách, protože včely ho mají na nožičkách, ten med, nebo pil, tak jsem si ho zvětšila opět. Dělá se to v podstatě tady. A zvětšila jsem si to tady. Můžu buď tady něco jakoby upgradeovat, anebo je to tady. Na jako speed. Ten bych si chtěla taky pořídit, ale tak trochu jsem jako včela, která je taková neohrobená a moc jako jí to zatím nejde. Dobrý, že už to děláme po dvou, takže tohle je asi spíš vylepšené než tohleto a pak teprve přijdu na ten speed. A tím jsem taková pomalá včelička, což jako mě to absolutně nevadí, že jo, já si tady hezky vezmu všechny kytičky, jo, a dělá se mi tady, questík se mi udělal, je dobrý, což se mi fakt líbí, že vlastně nikam nemusíte lítat a máte to takhle při ruce, to je fakt dobrý. Takže dozbírám si svůj pil, med, plástvy, nevím, spíš asi med, nebo ne med, spíš pil. Pak se děláme, že jo. Pil, tak to nějak doděláme. Mám 172, pokud to je sedmička. To trošku by měli rozeznat. Já si ji rovnou vylepším. A tady neutálím, takže si ji vylepším jak s baťohem, tak i s tímhletím doprčit. Chybí mi tři pily v podstatě a měla bych na další. Nevadí. Dodělám to a rovnou si to jako za těch 70 zvětšíme. Vidíte, máme krásných 20, to je dobrý. Já bych určitě chtěla docílit jakoby v tomhle tom prvním videu. Já jsem to původně chtěla streamovat, ale pak jsem si řekla, ne, tak ne. Já chci streamovat pak něco jiného. Ale že tamhle, na to se podíváme, si můžeme kupovat i jiný včely. No, teďka si tam uděláme krásnou cestičku, ale buď za 25 robuxů, což se mi jako nechce samozřejmě, jak mě znáte, anebo za 500 medu, což v podstatě je to pil než med, chápeme se. A v podstatě tady je to na obrázku zase plástva, takže si vyberte, co to vlastně je. Za těch 500, to je fakt hodně. Jinak máme tady jako takovej ten, jak to říct, hlavní náš včelí úl, kde se většinou spawnete, než se spawnete tady a pak po druhý, když se budete připravovat, tak v tom hiveu, v úlu, a jsou tam různý i jakoby dimenze, dá se to tak popsat. Je to roztomilý. Je vidět, nebo všimla jsem si, že tam jedna ještě není udělaná. A jinak tady můžete teda něčím prolítávat. A očividně za to taky něco dostáváme. Celkem mě zajímá, kolik. OK, 5, což je jako fajn. Pokud vás nezbývá, nebaví furt držet Ečko a chcete jakoby lítat, tak proč ne? Ale vidím, že teďka, co jsem prolítla, tak tam samozřejmě nic není, takže to chvíli asi bude trvat, než se to tam opět spawne. Takže asi výhodně jsem sem nechtěla letět, trošku jsem si to spletla. Blbík, jak je to nad sebou. Takže chvilku to prostě potrvá. Já chvilku budu teďka jakoby tady lítat a sbírat svůj pil a přetvářet ho na něco jiného. A chvilku, prostě si chvilku našetříme jednoduše. Momentálně jsem si teda udělala nějaký ten questík. Celkem chvilku to trvalo, dělala jsem teda ty růže a dostala jsem teda ty pastvy a chtěla bych si teda koupit tuhle tu nějakou včelu. Jezus, ta je roztomilá. Jo, a oni jsou teda i jako zároveň vylepšení, jak bych to měla říct. Takže to zkusím ještě jednou, která bude lepší. Jo, řekla bych, že nic moc, ale je hezká teda.
to zeleno je roztomilé. Ale my si teda dáme tuhletu, protože ta je mnohem lepší. Jo, aha, my jsme totiž dostali, rare. Což je fajn, že se mi to povedlo hned na poprvý. Samozřejmě hezčí by byl teda ten epic, jo, ale tohle mi stačí. Já teda budu pokračovat ve sbírání, samozřejmě bych si to chtěla opět něco vylepšit. Asi by byl nejlepší ten baťoch, protože ten je opravdu mizerný, takže jdem si vylepšit. No, proč mě chybí dvě? Tak ještě takhle tady vezmeme jednu krásnou žlutou květinku, prodáme to a koupíme si lepší baťoch. A co nad tím tak přemýšlím, tak asi budu šetřit na těch 280, abych si udělala teda lepší level. Samozřejmě už jak to sbírám jakoby po těch 10, takže to je jako wow, rychlý, dokonce mi to přidá i jak tak koukám, sem tam něco. Takže jdu šetřit na těch 240, bude to chvilku trvat, ale bude, myslím si, že se mi to vyplatí. A tamhle tu květinku dodělám, já tady budu dodělávat asi tyhle ty kitky, které jsou úplně totálně načnutý. A udělali se mi dva questy. Jo, ještě tady dodělám tyhle ty kitky do... Vrátím se zpátky, protože abych to odevzdala a vezmem si ten quest. Tady koukám, že zrovna medvěd pode mnou má ten quest. Nikam nepůjdu, rovnou si to vezmu. Aha, ono se mi jich rovnou udělalo i víc. Pec! Toto letí, toto letí. Jasný, ještě 2 minuty, no dobře. Jdu si vylepšit teda tu včelu, ať neotálím. A chci si, ne, vylepšíme baťoch, protože ten je fakt důležitý. Ještě k tomu, když mi to takhle jde krásně. Nebo nám to jde takhle krásně, takže level 10, teda level 9 by asi byl zatím dostačující. Nevím, kolik zrovna toho bude mít. 75, ok, to je celkem, myslím si, že jako poměry dobrý, takže jo, sakra. Růži ještě neudělám jakoby na celý zátah, bohužel jo, ale tyhle ty mrňáky bychom mohli dát hezky, jo, i ty daisy, ty jsem ještě nezbírala, takže ty, až tohle to dodělám, no, vidíte, udělal jsem i quest, jo, my jedem, tak jdu na tu daisy, vezmem si quest a jdu na daisy a vylepším si baťoch. Když už tam budu mít tu cestu. Krása, level 10 a jdem na Daisy. A Daisy je i tato, ok. Možná to bude mít taky nějaký questík, nějak jsem na to nekoukala. Znáte mě, že většinou na to nekoukám, prostě sbírám. Jednoduše sbírám, možná je to takový zábavnější než rychlé quest, jako furt jakoby za questem se honit. Krása, my už sbíráme teda 90, což je jako hodně dobrý. Já se budu snažit získat teďka momentálně 2,5 toho medu, ohledně toho, aby jsme se mohli dostat teda dál. Neslibuju to, ale byla bych celkem ráda. Lidi, já to našetřila, fakt jsem se snažila a udělala jsem si pár questíků, nebo spíše questy mi dost pomohly, ale mám to. Jdem se podívat jakoby do nový zóny a když se kouknem, je tam zima, takže teoreticky by tam ani ty včely neměly bejt. Jo, chápeme se, v zimě jako ty včely zrovna nelítají. Ale to je tak roztomilý. Samozřejmě tady už nemáme krásný svý medvědy, ale máme tady tučňáky. Teda trošku mě štve. Teďka neštve. Zajímá, jestli tady budu mít nový questy. Jo, ono se mi to bude počkat. Bude se mi to měnit. O, počkat, já ještě udělám růži a pak se teda tam zpátky vrátím. Ježiš, ještě tak hezký, jak to najednou vyroste. Pardon, ale fakt je to fakt hezký. Takže kdo má rád takovýhle ty hry, typu oddechovka, hezky si lítám, pohoda, klídek, tak si to určitě zahrajte. 100% z vás to bude bavit. Řekla bych, že začíná se mi ta hra fakt líbit. Je to prostě na bázi jako pračka, akorát v pračce, když nezbíráte jakoby prádlo a pere se vám, tak strašně dlouho čekáte, což v podstatě tady čekáte jako menší čas, takže kdo nerad čeká, například já, tak tohle je mnohem lepší. Krásně, já i tady dodělám tu růži, kvestík jsem si dělala, tulipány, my tady máme nějaký tulipány, že jsem si nějak nevšimla, že bychom tady měli nějaký tulipány. Budiš dunodový zóny, teda nejlépe bych si chtěla ještě pořídit nějakou včelu, ale třeba tady budou taky nový včely, jo jsou. Takže jdu si sebrat hezky tučňácký questy, musí se nechat, že tady fakt jsou
Jo, tady jsou tulipáry, to bude ono. Že tady to je fakt hodně, hodně drahý a tyhle ty lotus, to vypadá hodně, hodně, hodně dobře. Rovnou si koupíme jednu včelu. Rovnou si koupíme včelu a uvidíme, co dostaneme. Řekla bych, že nebude to žádná sláva. Jo, není to žádná sláva. Takže stále tohleto je prostě moje jako top včela. Ale udělala jsem si quest, což se vyplatí za dvojku, takže si rovnou koupím další včelu. Já si myslím, že to děláte taky. A jo, tak to je taky trapná, okej. Vážně jsem si pořídila prostě dobře. Nic. Já jdu teda sbírat, samozřejmě si budu muset určitě... Vážně to má 600, tak na to tady budu asi hodně, hodně, hodně dlouho. Tím pádem musíme si asi vylepšit baťoch a asi jsem si neměla pořizovat tu druhou včelu, protože by se mi to asi usnadnilo a mohla jsem si pořídit lepší baťoch. Nevadí, moje chyba. Jo, tady máme, tak takhle prodávám. Ok, tak já jdu teda hodně, hodně šetřit, zároveň ničit. Možná se vrátím zpátky ještě, protože tady to je na mě hodně, hodně drahý. A jsem se teďka zakuckala, pravděpodobně to tam nebudete mít, ale všimli jste si, že mám červený ksicht. Takže tak, zakuckala z toho, jak tady hodně, hodně mluvím. Fakt, až moc hodně. A možná během toho, co tady budu dělat ten lotus, tak ne, není to... Jo, já jsem chtěla dělat tulipán. Na lotusu teďka kašlu, dělám si tulipán, ten má mín. O, na tady i lilie, teda lilie ve skutečnosti vypadá úplně jinak, ale to nevadí. Úplně nás to fakt nezajímá momentálně, jak to vypadá. Nebudeme soudit kytky, ale já chci tulipán. Chci udělat quest, abych si mohla vylepšit další baťoch. Momentálně už je to takový hodně, hodně těžký. Nebo ne, že těžký, ale už to trvá samozřejmě delší dobu, než vůbec něco za prvý tady zkosím. A za druhý vůbec na něco si vydělám. Už to stojí fakt hodně. Ale baťoch už mám level 11, teďka bych si chtěla pořídit další jakoby level, takže na 12. Teďka jsem si momentálně z questu udělala snad teprve jenom druhý tulipán, což je fakt hodně. Ne, dokonce třetí, celkem velký mazec. Asi bych to spíš viděla, že se možná vrátím complete quest. Já bych potřeboval udělat quest, ty tulipány jsou brutálně jako velký. Možná bych zkusila tohleto, takže tím pádem zároveň ty tulipány stále budu dělat. Zkusím dělat ještě teda ty dvě questy, jak na ten tulipán, vlastně tři v podstatě. Ten tulipán asi jako poslední, ale bude tam taky. Už to je trošku těžší, jak to říct, není to tak rychlý jako předtím na začátku, což byla větší zábava, teďka už to trošku trvá. Samozřejmě, takže se určitě tady hodně vyplatí dělat ty questy, takže dělejte questy. Momentálně jsem si udělal quest, což je fajn. Ty questy se fakt hodně vyplatí. Samozřejmě máte to, jo, já bych si možná koupila další baťoch, nebo lepší baťoch, za 8, no tak ne, tak příště. Příští mojí cestu zpátky si koupíme lepší baťoch. Takže to trvá fakt už delší dobu, ale furt je to dobrý, furt je taky hezký. Teda jeden problém jsem tam měla, že jak jsem dělala ty tulipány, tak já, dohaj, kde jsou tulipány, normálně ty lidi očividně dělají ty questy taky. Zrovna ten tulipán, že jo. A oni tady nebyli žádný, takže jsem si chvíli musela prostě počkat, než se tady ty tulipány spavnou, což bylo dost, jak to říct, nepraktický, jo, a teďka jsem řekla, že bych si to pořídila, nic, teďka si to pořídím. Bylo to dost nepraktický, ale teďka ten tulipán už jakoby vezmu na dva zátahy, což je dobrý, si myslím, za takovou chvilku, takže to je celkem fajn, už tam nemusím aspoň 10krát, nebo kolikrát jsem tam sála, aspoň 4krát, ne 10krát, ale 4krát, takže teďka už tam můžu fakt jenom 2krát a je to dobrý, je to dobrý. Já teda jdu udělat ještě ty questy, bohužel jsem od těch tučňáků neudělala, myslím, že ani jeden ještě. Nechci kecat, ale myslím si, že ani jeden, což je škoda, ale samozřejmě typuju, že určitě hodně lidí z vás to bude už hrát, protože co tak koukám, tak co se týče popularity, tak to má celkem dobrou hratelnost. Takže mi napište do komentářů, kde jste a... Samozřejmě, jako máte včelku, já chci vědět prostě barvu vaší včelky a v jaký jste tý, v těch dimenzích, v patrech, nebo vlastně tady to není patro ani dimenze, ono to je tady prostě,
nevím, jak to nazvat. Jiná místnost. V jaký jste místnosti, to by bylo super. A samozřejmě, jaký kytky sbíráte. A po případě, jaký máte v questech, jestli máte medvěda nebo tučňáka nebo nějaký jiný zvíře, to by mě zajímalo. Řekla bych, že ještě jeden či dva tulipány a už bych to mohla mít. Jeden, takže dělám poslední osudový tulipán, což je fajn, ale pak se musím pustit na ty ostatní, který mají strašně moc hápek. Jo, to je dost pozitivní hra. Máme krásně questík, mám i dokonce 1000, což je fajn. Oh, a dostanu 3000 a zároveň ještě 4000, to je pecka. Lidi, pecka, pochvalte mě, to je fakt dobrý. Takže mám 8000, samozřejmě na co to využiju, tak bude ten baťoch a nejlépe bych si chtěla i vlastně vylepšit tuhletu naši včelu. Ta by se mi taky líbila, takže nejdřív se kouknu, kolik stojí vůbec zlepšení včely. 980, budíš. 4000 se... nebudu sprostá. Ale... jdem si vylepšit baťoch, ten už taky stojí nějakou tukačku. Ok, takhle to stojí. A strnečku bych si koupila. To nemám až tak, ok. 18 pláství medu, pilu, jak to říct. Ok, já to tady končím. Určitě se můžeme těšit na další díl, protože mě to fakt baví. Takže já jdu hrát asi hned a budu hezky si šetřit. Bude to chvíli trvat, ale zvládnu to. Ok, doufám, že jste si to užili, já moc. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus.